jsem si prdla. No, vidíte, jsem čarodějka. Víte, já hraju v tom seriálu Čarodějky. No, to je dobrý. No a taky dělám reklamu na Sabrina malá čarodějnice. Jenže tady dělám reklamu na postižený hračky od ťamanů. Vidíte? A tady mávám rukama a myslím si, že řvu, ale Michal si prdl. Ale víte, že já jsem postižená a myslím si, že jsem dobrá. No, tak vidíte? Pojďte hrát Wildcraft. Je to nejlepší hra. No pojďte, server Wildcraft 93, 91, 250, 130, 2, 2, 7, 1, 1, 6, ale promiňte, jsem si to spletl. No, tak co? Už víte, kolik to stojí? No, já potřebuju na záchod. Tak čauky.